Vítejte u nového unboxingu. Dneska tady máme unboxing na tuhletu obří várku věcí od White Sharku. Protože já nevím, jestli to víte, ale už jsem na to dělal minimálně dobrý dvě videjka, kde jsem říkal, že mám teďko dlouhodobou spolupráci se značkou White Shark. Tato značka se zaměřuje na všechny možné herní věci, co se týče počítače anebo konzolí, což je prostě paráda. No a dneska mi od nich přišla ta obří hrouda věcí a my se na to mrkneme. Hrozně se na to těším, protože tam jsou některé věci, na které se extrémně těším, jak je vyzkouším. Tak či tak, ale pokud se vám toto videjko bude líbit, budu moc rád, když samozřejmě hodíte like, můžete se samozřejmě mrknout na můj Instagram, který máte teďko tady pode mnou, nebo se ještě tak mrkněte na můj merch, co máte popisku videjka, nebo se samozřejmě můžete mrknout i na samotný White Shark, dole popisku videjka máte odkaz na ně, takže mrkněte se na to a třeba vás něco zaujme. Tak či tak, lidi, pojďme se mrknout na tu obří várku věcí, protože ty krásou je toho extrémně hodně. Nastavil jsem si momentálně menší lidi jas na kameře, protože jak jsou ty krabice bílý a většinou ty věci jsou vevnitř taky bílý, jak to tam moc reálně není vidět. Ale pojďme se mrknout na první věc, co tu máme. A to je tahle ta myš Buggy Mouse. To je myš, kterou jsem si reálně chtěl hrozně dlouho už vyzkoušet, protože jsem ji tam viděl u nich v nabídce. Hrozně se mi totiž líbí ten její tvar, protože já mám přesně rád tyhle ty tvary myší. A tak jsem si říkal, hele, tak proč nevyzkoušet od nich tenhle ten tvar myše, třeba mi fakt sedne. Sváně, teďko otevřem teda krabici, pokud se mi to teda samozřejmě podaří, protože to je nějak úplně totálně natěsno zavřený. Dobrý, konečně jsem se teda dostal dovnitř, jsem za to mega rád, konečně to můžu otevřít. No a konečně jsem se teda dostal dovnitř, díky bohu a wow! Kámo, tak ta myš je mega lehká. Pamatujete si lidi tu myšku, kterou jsem měl momentálně teda minule, kterou jsem unboxoval minule, teďko reálně nevím, jak se přesně jmenovala, ale po nějakým tom delším užívání jsem si reálně řekl, že je na mě trošičku víc těžší a že bych právě chtěl něco lehčího. A tak jsem mega rád, že teda od nich je na možnost jako mít tuhle tu myšku a kámo, tak to je mega lehká. Ta je lehonká jak svinka, kolik má vůbec gramů? Ona má reálně jenom 64 gramů, to je extrémně poznat. Mně přijde, že je ještě lehčí než myš, co jsem mýval nebo co jsem používal do posavať. Tak wow. Tak ta bude extrémně dobrá. Hrozně se na ní těším, až jí zkouším ty kráso, hned jí dole potom zapojím a jsem na ní mega zvědavej. Jako druhou věc, na co se momentálně podíváme, co s tej unboxujem, je taky myš. Jelikož já, když jsem v podstatě teda jim posílal, co bych si zrovna od nich rád vyzkoušel, tak mi říkali, a nechceš ještě vyzkoušet naší první bezdrátovou myš? A já jsem si říkal, kámo, hej, tak to přece nemůžu prostě jen tak jako říct, že ne, jo. Prostě kámo, vyzkoušet reálně první bezdrátovou myš i já ve svém životě, já jsem bez legrace nikdy v životě nevyzkoušel bezdrátovou myš. A tak jsem prostě strašně zvědavý, jaká bude ta bezdrátová myš, která se jmenuje Lionel. Jo, by the way, jo, všechny ty věci, co si většinou od nich já nějak jakoby takhle získávám, tak jsou většinou bílý, protože mi se ta bílá na tom strašně hrozně líbí. Sice ta bílá je vždycky hrozně rychle špinavá, ale to mi nevadí. OK, pojďme se teda mrknout do krabice, tentokrát už vím, jak se do té krabice nějak lépe rychleji dostat, takže je to celkem v pohodě. No a máme tady samozřejmě naší myšku. Samozřejmě tady máme teda kabel, je tam USB-Cčkovej kabel, který má na fera prostě připojíte, když tu myš potřebujete nabít logicky. No a tady je ta kráska, ty kráso, ta myš mi hrozně připomíná vlastně jednu myš od Razeru. Ne, že ne, jako fakt mi hrozně jí připomíná, což ale vůbec nevadí. Ale zároveň teda, jak tam má v sobě ty dírky, tak to značí to, že v podstatě právě bude hrozně lehonká. Takže schválně, ty kráso, OK. No jako je trošku lehce těžší, než teda ta myš, co jsme měli teďko před chviličkou v ruce. Ale jsem hrozně zvědavý, jak se mi teda s ní reálně bude hrát, protože reálně měla by to být i zároveň herní myš, takže fakt jsem na to strašně zvědavý. Hlavně pro mě bude strašný nezvyk to, že to je teda bezdrátovka. Jo, jako já v životě jsem jako neměl v ruce bezdrátovou myš a tak jsem na to strašně zvědavý. Další věc, co mi přišla od White Sharku, tak je novej headset, který momentálně mají u sebe. Ten headset se jmenuje Gorilla a hrozně mi připomíná jedny určitý sluchátka, který jsem mívával já na sobě. A já jsem si říkal, že bych je rádně chtěl vyzkoušet, jaká bude kvalita, jakoby kvalitativní struktura těch celých sluchátek. Jaký bude pocit, co se týče jako hudby nebo nějakého poslechu, nebo co se týče hraní, že jestli se mi s nima bude hrát dobře. No a vůbec celkově jsem prostě zvědavý, jaký budou. Takže pojďme je otevřít. Ta krabice je taky taková, tyjo, celkem
no, těžká na otevření, ale neměl by to být snad problém. No a sluchátka máme momentálně tady krásně před sebou. Koukám, že teda jsou celkem docela lehký, což mi teda jako vůbec reálně ani nevadí. Celkem mají i příjemný ty naušníky, což se mi celkem jako líbí. Mají takovou zajímavou jako zajímavý pocit z té kůže, reálně. Bo to bude koženka samozřejmě, to nebude přímo kůže, ale pojďme si schválně dát momentálně na sebe a... OK. Celkem v pohodě? Jsem docela jako reálně spokojený. Akorát je trošičku naprd, že se trošku celkem slyším, ale u toho headsetu, co jsem vlastně reálně zkoušel minule, tak tam mě to vůbec docela jako nevadilo, že jsem se pak ve finále slyšel. No, tohle to budu muset samozřejmě otestovat, musíme je vyzkoušet, jo. Další věcí, co tady teda mám teda předpřipravený, co bychom se chtěli podívat, ale zároveň ne zrovna moc, jsou teda dvoje sluchátka, které jsou právě bez drátovky. Tyhle ty sluchátka by měly být právě herní a zároveň by teda měly právě mít i jako nízkou latenci, na což já jsem strašně zvědavý a právě bych chtěl ty dvě sluchátka chtěl podrobit většímu testu. Konkrétně se teda jedná o Wireshark Hyperbeat a o Wireshark Titan. Tyhle ty dvě sluchátka prostě vyzkoušíme v dalším videjku, takže se máte rozhodně na co těšit. Jakož si tyhle ty sluchátka momentálně nebudeme unboxovat, tak se pojďme podat na další věc, co jsem dostal od Wirecharku. A tím jsou tyhle ty dva RGB LED pásky. Oba se jmenují Helios, ale jde o to, že jeden z nich je 3-metrový a druhý z nich je 5-metrový. Já osobně už hodně dlouho chci nějaký RGB LED pásek, ale samozřejmě abych si ho mohl nějak ovládat, protože samozřejmě za mnou nějaký to pozadí bych si chtěl reálně dotvořit, aby prostě v mém styu tam prostě třeba byly nějaký hezký barvičky. No a tak momentálně jsem využil té možnosti, že právě jsem od Wirecharku dostal tyhle ty LED pásky, zvlášť teda, že jeden je 5-metrovej, což to je tenhle ten, a pak tady mám jeden 3-metrovej. Každý osobně má svůj vlastní ovladač, což je strašně super, protože vy reálně můžete sedět prostě u stolu, cvaknete, máte jinou barvu, cvaknete, máte další jinou barvu. Na což já se hrozně těším, ty krásy, jak to reálně bude fungovat, nebo jestli třeba se mi dokáže nějak to napojit tak, že bych reálně mohl ovládat jenom ty pásky třeba jenom jedním kliknutím, oba dva, to by bylo asi jako nejlepší. Hele, na to jsem reálně hrozně zvědavej, samozřejmě pojďme to otevřít, abyste alespoň jeden z těch pásků viděli. OK, jeden z těch pásků jsem momentálně teda dostal z krabičky, já to teda otevřu a v tomhle tom máte přímo teda koukám ten jeden ten pásek, koukám, že vždycky to teda můžete nějak jako, jak to říct, namotat nebo, wait, OK, počkej, takhle to teda máte, vy si to takhle teda můžete vyrolovat, to je hustý. Přiznám se, já jsem nikdy v životě neměl v ruce takovýhle RGB LED pásek, koukám, že se to dokonce dá i nalepit třeba na zeď. To je mega dobrý. No a co se stane reálně, teďko bez legrace, co se stane, když to takhle kompletně celý vyroluju, můžu tam potom to nějak napojit třeba na nějaký další, nebo nevím, třeba jo, já nevím. Možná to asi teďko vyrolovávat úplně kompletně celý nebudu, jo, protože nikdy nevíte, abych to tam potom dostal zpátky. Ale super teda věc je to, že teda to máte takhle na takovýmhle, no, zařízení, prostě se takhle můžete takhle to tady krásně vyrolovávat. Pak to teda koukám, napojíte teda na ten LED kontroler, OK, a tohoto hodíte asi nejspíš do zásuvky nějaký, do nějakého USBčka. Tady máte samozřejmě jednoduchý ovladač, přes který si to teda samozřejmě můžete krásně nacvakat, jakou chcete bar. Jestli chcete, aby to třeba nějak jako tam přehazovalo se nějak ta barva, což je fakt super. Ale tohle to samozřejmě uvidíte, když tak potom za mnou v nějakých videjkách, to vám ani ukazovat teďko nebudu, jak jsem si to tam namontoval, protože bůh ví, kdy se k tomu dostanu. Další věc, co jsem teďko momentálně od Wirecharku dostal, a není to tentokrát bílý, což je trošičku celkem zázrak, no vlastně i ty sluchátka jedně nebyly bílý, no to je jedno, je tahle ta nová klávesnice. Tato klávesnice se jmenuje Kodachi a měla by to být nějaká profesionální herní klávesnice. V uvozovkách bych asi ráně řekl. Nicméně měla by to být herní klávesnice, měl by tam být samozřejmě zase červený switche, takže jsem na tom mega zvědavej. Samozřejmě jsou tam Outemu Red switche, přesně jak jsem teda před chvíličkou právě říkal. Co se mi ale na této klávesnici hrozně líbí, že si můžete právě měnit ty, ne switche, ty piny, nebo ani ty piny, blbost. Nebo jo, počkej, možná i ty piny koukám. Hej, to je docela zajímavý. No počkej, mrkneme se schválně na to, já jsem celkem reálně hrozně zvědavý, co ta klávesnice všechno nabízí. A hlavně jak vypadá, že jo, kdo by to sakra nechtěl. OK, klávesnici teda mám tady už krásně v ruce. Mně se zároveň hrozně na té klávesnici líbilo to, že teda sice tu, jak jsem momentálně dostal minule, tak tu používám do posavať, to fakt byla jako hodně dobrá. Kamala, ta je docela jako těžká, ty kráso.
ta bude jako hodně pevná, tyjo. Hlavně, co se mi teda na té klávesnici líbí, jak jsem teda chtěl říct, tak tady nahoře má takový klasický kolečko na ovládání hlasitosti, to já určitě využiju docela dost, a máte tady zároveň nahoře takový jako takový ovládací panel, kde vy můžete v reálně si tady přeskakovat písničky, prostě dáte si nějakou jinou, pozastavíte to, nebo si můžete třeba nějaký zároveň teda snižovat nebo zvyšovat hlasitost, i když to máte na to tady tohleto. A co jsem tak koukal, tak si dokonce můžete customizovat svoje vlastní RGB světla tady na té klávesnici. Na to jsem hrozně zvědavý, protože já jsem tohoto nikdy v životě třeba nedělal a jsem fakt zvědavý, jako třeba bych si tam mohl nějak nakustomizovat nějaký speciální barvičky. Uvidíme. Nějak něco zkusím. No a jako poslední věc, co tady momentálně mám přímo před sebou, je tenhle ten obří stojan na mikrofon Prometheus. Na tohle ten stojan já jsem se taky strašně těšil, protože ne, že ne, můj stojan na mikrofon, který mám momentálně dole, na kterém mám mikrofon už dobrých, ty krása, teďko jsem si vzpomněl, že mám skoro už 10 let, to je v hajzlu. Dobře, 10 let to nebude, ale dobrých podle mě 6, 7, 8 let tenhle ten stojan, co mám dole, tam mám. Já fakt ráně používám tak dlouho, to je neskutečný. No tak jsem si prostě říkal, že jakož už takovou dlouhou dobu prostě používám ten stojan dole, tak by to asi možná chtělo nějakou změnu. No a jakož jsem viděl, že Wireshark úplně totálně z brusu nově začal nabízet právě stojany na mikrofon, tak jsem si říkal, kámo, to prostě musím využít. No a tak to tady máme, máme tenhle ten stojan, který se jmenuje Prometheus, a jdem si ho otevřít. Právě to teda pomalu jestli teda otevřem a teda no, čekal jsem, že bude trošičku větší. Nebudu lhát. Ale to vůbec nevadí, já si to tam teda třeba ještě tak nějak nakonfiguru, ale kámo, hej, tak to je úplně totální pohodička. Schválně, když by byl třeba takhle, to úplně totálně stačí, kámo. To úplně totálně stačí. Ten stojan je, kámo, úplně totálně nejvíc na pohodu. Jako takovej smooth, že to fakt ráně takhle dáte a ono to fakt drží. Hej, tak to je pecka. Ještě než skončíme tohoto videjko, tak nakonec jsem se lidi rozhodl, že vám tyhle ty dvoje sluchátka nakonec ukážu. Protože Bůh ví, jestli se vůbec dostanu k recenzi těchto těch sluchátek. Takže pojďme se na ně mrknout, jdem si je vyunboxovat a třeba potom někdy v budoucnu udělám nějaký special videjko na ně. První sluchátka, co tady máme, tak jsou sluchátka Hyperbeat. Tyhle ty sluchátka by měly být klasický sluchátka reálně k mobilu. A já jsem strašně zvědavý, jak mi reálně třeba sednou do ucha, nebo prostě jaký z nich bude zvuk. To si samozřejmě vyzkoušíme. Sluchátka teda už pomalu jistě teda vyndávám ven, teda doufám, že se mi to zase reálně podaří. A wow, tak ty vypadají hodně pěkně, ty krásou. Hej, já tak úplně totálně nesnáším tyhle ty obaly, které jsou reálně vždycky na těch sluchátkách, zvlášť tadyhle ten obal, tyjo, nějaký igelit na tom je, co to je. Ok, sluchátka mám teda konečně venku, nevím, jestli se to tam krásně reálně zaměří, ale ty sluchátka jsou extrémně jako mrňavý a hrozně mi připomínají reálně sluchátka od Nothingu. Bez legrace, tím, jak vypadají, jak mi strašně tak připadají, nebo hrozně tak jako reálně vypadají, a já si je schválně, protože to je to zrovna druhý sluchátko, já si je to schválně rovnou dát teda do ucha, jak mi tam teda sednou. OK, tak to jsem celkem překvapený, já zrovna ten styl sluchátek moc rád nemám, ale sednou mi teda hodně dobře ty krásy jako v uších. Já jsem fakt reálně příjemně překvapený. Sluchátka ještě já reálně asi budu muset dát nabít, protože jak to tak vypadá, tak jsou úplně kompletně úplně mimo, že jsou úplně totálně vybitý. I ten case je úplně totálně vybitý, protože se ani nespustí žádná LED ikonka, ale já to vidím na to, že já teďko je dám asi spíš nabít. A zároveň se potom vyzkoušíme. No a druhý sluchátka, který mám tady ještě na vyzkoušení, jak jsou sluchátka Wireshark Titan. Tyhle ty sluchátka, na ně jsem ještě víc zvědavý, než na ty, co jsme teďko unboxovali. Protože tyhle ty sluchátka jsou přímo dělaný právě ke hraní. Vy tam dokonce máte i nějaký speciální game mod, který když si zapnete, tak byste měl mít low latency. A podporuje to samozřejmě ANC a ENC mody. Zároveň tyhle ty sluchátka vydrží až na 8 hodin hraní právě tím game modem, takže jsem na to fakt strašně zvědavej. No pojďme se na ně mrknout. Sluchátka teda pomalu, ale jistě teda lezou ven. OK, tak ty mají hodně zajímavou caseu. Wow, tak to je fakt jako taková hodně futuristická casea. Nevím, jako jestli tam reálně nějak jako dobře je vidět, když je samozřejmě zase celá bílá. Ale pojďme je schválně otevřít. Wow, hej, tak ty jsou extrémně futuristický. Tyhle ty sluchátka jsou špuntovky, takže ty mě budou sedět určitě teda ve fuči daleko líp, na což já se docela těším. Já hrozně mám rád špuntovky, já prostě tam ty
moc rád nemám. No prostě ty tvary, takhle to mám na mysli. No a pojďme schválně vyzkoušet, jak mi schválně sednou do ucha. No, pěkně těsněj, velmi pěkně. Zatím jako pohodička. Samozřejmě musím taky nabít momentálně, teda jsou evidentně taky úplně totálně tuhý, takže nějakou chvilku to samozřejmě určitě potrvá, ale nebojte, na videjku je určitě vyzkoušíme, jak budou schválně znít a hlavně jak zní třeba i mikrofon. A to jsem taky celkem zvědavej. Ok lidi, a to jsou momentáčku všechny věci, které jsem teď momentáčku dostal od White Sharku. Očekávám, že zase další měsíc třeba zase něco nového od nich dostanu a na to se určitě podíváme. Ale pokud se vám tyhle věci líbily, najdete je samozřejmě do popisku videjka a můžete mi ještě tak napsat do komentářů, jak se vám tyhle produkty samo o sobě líbí. Budu za to moc rád. My se uvidíme ještě tak někdy příště. Nějaký dalšího jiného unboxingu a zatím se mějte. Čus!